výsledku, takže bezgólová remíza. Samozřejmě asi máš radost z toho, že jsi udržel nulu, ale co říkáš tomu výsledku a vůbec průběhu zápasu? Tak radost nuly určitě je, jakože jsme už prodloužili tu sérii bezgólovou, ale spíš potřebujem dát nějaký ten gól. No. Šance jsme měli z kraje, nějaké příležitosti, to jsme nevyužili a pak dobýváme, ale takový bez žádný pořádný 100% golovky, no. Takže v tom asi zklamání bude velký. Který tvůj zákrok v dnešním zápase byl nejsložitější pro tebe? Tak asi ta hlavička do protipěchu, já jsem trošku podklous, takže tam zachránil nevím, jestli Venca nebo Kaky to tam ještě odkopli, no. Jinak by to asi šlo možná do ty brány. Tak kdy se dočkáme výhry? Tak v příštím kole doufám.